Co? Jsem doplnil, abych měl zboj. Kamarád.
speciální. Ne, ne, já jsem tě asi poslednou přišla, co já tak Jakou všechny hezkým stavy, jo? Tak on se ptáte. My se ptáme se, že jsme měli jízdnice. Ale to je jaká? Thank you.
někdo kapela, to bych mohl. Ten je zastupu, to nejde sítka. Ty sítka jsou jenom tady. Ne, ten je za chvíli. Можно, когда будет.
Ale to do Blatu jezdí. Ne, do Blatu. Ty menší potom, takhle ten, co ještě předně, tak se zajímal. Vole, kdo tady je, nápisem? Thank you.
Ne, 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 ne